70, nic nejdu. Že já to nedal. Ale uděláš. Jsi to schopnej, vole, dělej. Dělej teď. Jsou na mě 3. Ty vole. Dělej teď, dělej tam. Jo, dělej. Neboj se. Dělej. Ne, za 75. Tak za kilo to stojí, ne? Ty vole, dělej. Jo, za 75. Dělej. Dělej, Feli. Prosím. Pro dobro. Ty vás si vyděláš jak svině. No. Dělej, nehoď tam do kopu. Dělej. Za 75. Dělej. Jenom kolik jste? Ne. Dělej, víš. To ty krajní. Ti neudělej nic, jsi tak drahý, vole. Já nebudu z kolečka. No třeba, vole. No tak já, tak si vyber třeba i tuhle, vole. No banková. Jsi jednou na třetí, vole. Dělej. Feli, vole. Jiný, No tak tamhle, vole. Ti nic neudělají, vole. No jo, no. No tak dělej. Tak můžu už Pačíš, no to. Dělej. 75. Já 75. Počkej.